Petr, začneme s trošku obsáhlejší otázkou. V pátek jsme bohužel nenavázali v Karlových Varech po bojovném výkonu na tu výhru z Kladna. Prozraď nám, jaká je nálada v týmu, na co jste se v těch následujících dnech zaměřili na trénincích? Tak nálada v týmu je zatiaľ fajn, aj keď sa nám poslednou dobou nedarilo. Sami vieme, že musíme pridať, musíme začať zbierať tie body, lebo začína sa lámať tá sezóna a tá tabulka sa trošku vyrovnáva. A pripravovali sme sa hlavne v tých veciach, ktorých sme vo Varoch zaostávali. Takže v osobných súbojoch dôraz do brány a podobných veciach, takže dúfam, že budeme na zajtra nachystaní. Ty si nálade energie pripsal plzeňský rekord, stanovil se rekord klubu v počtu asistencí obránce v jedné sezóně české extralize, tak co na to říkáš, na to zapsání se do historie, do statistik plzeňského klubu? Tak musím hlavně poděkovat spoluhráčům, kteří ti góly dali. Cením si toho, nestává se to každý den, že se překoná nějaký rekord a budem se to snažit čo najviac navýšit, aby ten, čo přišel po mně, aby to mal čo najtěžší. Přesuňme se už k zápasu proti Budějovicím. Utkali jsme se s nimi docela nedávno. Řekni nám, jaký je to tým, na co si proti nim budou muset dát největší pozor? Tak mají kopec starších zkušených hráčů a nezahazují puky. Hrají v poslední době hrají dobře. Aj keď mali prestávku covidovou, ale to má skoro každý. Takže majú, určitě ještě se budeme na nich připravovat, ještě budeme mít video, budeme mít podrobné analýzy, ale už si budeme hrať čtvrtý zápas tento rok, takže už sa poznáme, vieme, na koho si dávať pozor, na koho, ku komu pristupovať viac dôrazom, takže bude to boj opäť. Peter, díky moc a hodně štěstí. Díky moc.